Už po čtvrté ožili hudbou památky v Plzeňském kraji. Festival Procházky umění Plzeňském, jehož mediálním partnerem je televize Plzeňská jednička, člen skupiny Euronova Group, i letos představuje atraktivní hudební program s cílem podpořit jednu vybranou památku finančními prostředky a pomoci tak k její obnově. Klíčovou uměleckou osobností celého projektu je Jitka Hosprová. Jitka Hosprová, skvělá česká violistka, je zakladatelkou festivalu Procházky umění Plzeňském. Jitko, řekni nám, jak se dramaturgie toho festivalu za dobu jeho existence, to znamená za 4 roky, proměnila? Tak ona se mění se mnou a vždycky to, co nově nastuduji v rámci roku nebo připravím na sezónu, tak pak prezentuji na Procházkách na Plzeňsku. A vzhledem k tomu, že byly tak Procházky na Plzeňsku úspěšné, tak jsme se přesunuli i do Prahy, takže různě se inspirujeme navzájem, ale musím říct, že hlavně je to o tom, jaké kolegy potkám za rok, takže se snažím odprezentovat všechny své zajímavé aktivity. Takže ta dramaturgie je založená na nástrojích a interpretech, které během své činnosti koncertní potkávám. Vlastně v uplynulém roce jste vybírali na co a na co jste se zaměřili letos? Tak v minulém roce byly velké oslavy obce Dolní Bělá, která slavila 700 let založení, a tam jsme přišli... Myslím, tvoje rodiště? Je to vlastně moje bydliště. Je to vlastně moje bydliště, narodila jsem se v Manětíně. No a v Dolní Bělé bylo potřeba opravit kostel, aby na oslavy vypadal krásně, takže když se dnes přijdete podívat, tak z naší sbírky, která činila necelých 70 tisíc, se vlastně nabílil celý kostel zvenku. Pojítkem všech koncertů v uplynulých sezónách jsou tedy tóny violy Jitky Hosprové, která hraje na český nástroj model z roku 2012 Petra Zdražila. 9. července proběhl tady v kostele svatého Bartoloměje v Březíně koncert Bohemia Luxemburg Tria, které spojuje české i lucemburské umělce. Vedle Jitky Hosprové, Kateřiny Englichové a Karlo Jance koncertem diváky provedl Ondřej Kepka, který díky mluvenému slovu zasadil koncept večera do doby letošního nejvýznamnějšího jubilanta, císaře Karla IV. Letos ze vstupného vybraného na koncertech bude podpořen kostel svaté Anny v obci Nečtiny. Celý ten festival spojuje Jitka Hosprová, ta je tam vždycky a vždycky jsem tam já, ale všechno ostatní se mění, včetně tedy té dramaturgie, takže já se každopádně v Nečtinech budu věnovat jednak klasické české poezii, protože jsme si řekli, že když je ten rok, ve kterém oslavujeme vlastně českou státnost a věnujeme se tedy slavnému výročí Karla IV., takže to rozšíříme o české autory, především tedy 19. a 20. století, takže to budou texty Jana Nerudy, Otokara Březiny, Jana Skácela. Koncert v Nečtinech bude zajímavý, bude mezinárodní a partnerem mi bude italský virtuos housloví Maurizio Sciarretta, se kterým jsem měla turné vlastně na jaře po Itálii. Hráli jsme jak duový program, tak i s orchestry a dokonce jsme spolupracovali s Vladimírem Aškenázim, takže je to skutečně zajímavé složení a posluchači mohou posoudit, jaký je opravdu rozdíl mezi houslemi a violou, a bude to celý program složený jak z italských virtuózních skladeb, tak i českých. V rámci programu festivalu Procházky umění v Plzeňském diváci uslyší ještě koncert v Dolní Bělé 26. srpna, dále 9. září v Manětíně a 16. září v Chyši. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.